Zdravičky <laughs> Zdravíčky dobří lidé, vítám vás zpět BiohazardJokerCZ, Máme tu opět další modifikaci do Mafie, Whiskey Heist, takže budeme krást nějakou dobr, nějaký dobrý pití, že jo, pro sama. No, výborně, už se těším. Nevím od koho to je, myslím, že to není od Petika tohle, myslím, že to zase opět doporučil, úplně stejně jako jsem před chvilkou hrál New, New Short Mission, ale uvidíme, jak se vyvíjí a možná to je od něj, ne, nedokážu teď říct z hlavy. Ne, Lukmik, tak to je psí hlava, že jo, to už jsem před chvilkou viděl. Dnes má u Clarkova motelu proběhnout předávka Morelova alkoholu. No Salieri chce, abys to podělal, abys Morilu v nákladách zvisky ukradla a odvezl do jeho skladu. Jasně, šipy. Jeď domů k a motilu a ukradí náklad plný chlastu. Zjdi si Quincovi pro zbraň. Klasická mise. A klasicky mi určitě nedá tom sna, Jenom loupá růži, jo, to je klasika. Vemte si, tady koukám, to je nějaký nový tady ten flek vedle těch strašilných koní, nebo to tam bylo vždycky. Hm? Dobrý den, strašilní koně, už jsme se dlouho neviděli. Oba máme práci, ah. jdeme, promluvíme si pomůže. Je to tak, pane Salieri, nemůžu vám ani ukrát doutník, ani pustit gramofon. Vy jste... A co kdybych vám jednu natah? Jo, tak smě se jméno. no. Jo, pardon, já vím. Ty vole, každou střelou, každá z těch střel se počítala. Uh. Tak ještě jednou. Is... Co podzim? Hmm, to mi nevychádza. Raději whisky raději heist, ano, prosím. Ano, ještě jednou. Proč se, ra, proč se rejpeš v nose, Tome? Proč se rejpeš v nose? Protože najednou na prostě začal vytahovat holuby, ty vole. jej do Clarkova motelu. Já to udělám. Tady prostě ta nerozlučná dvojice v každý modifikaci snad je, ty vole, tady. To není možný. Ano, ty zase máš Provin, moc práce. Mám moc práce. Přeskop... To je omerta, tahle mise. Nazdar, Ralfe. Tak co pro mě dneska má... OK, už se neptám. Ale je to jinak omerta, takhle Ralf vyležel pod autem v omertě, ty vole blázen. Ještě, že ho to nezavalilo. Eh? Jo, počkej, uke... to, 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 Tomsna, jo, mi dáš. No vlastně jediná mise, kdy jsme dostali Tomsna, bylo to, bylo... Jo, no, já nemám úskok. Protože to není speedrun, tohle. Jediná mise, kdy jsme dostali Tomsna, tak byl skvělý obchod, že jo, a tam jsme ho ještě nedostali přímo od Vincenza, ne od Vincenza vždycky, Ke, teď se od Vincenza vezměte Tomsta nebo Luparu, Jejte před divadlo a toho Parchanta oddělejte, že jo, no a samozřejmě ne, my si vezmeme Tomsta jako get got it, Pauli a Sam si prostě dips on Thompson, že jo, no a na mě zbyla Lupara, je to, je to božský, je to boží opravdu. Whisky Heist je to z Omerty a přitom je to běžná rutina. Obrázek, no tak mi řekněte, co se děje. A co je jako tady to auto, proč je bílý? Proč je bílé to auto, to je jako něčí, nebo teď najednou po mně půjde, půjde někdo, z červená to, nebo jak? Počkej, jezdí babky? Ne, no ono je to verze Mafia 1.0. A já jsem, já jsem to instaloval takže jsem to extraktorem, Mafia Data extraktorem, že jsem to prostě vyextrahoval ty soubory a pak jsem je přepsal. Já myslím, že možná v mafii 1.0 musíte modifikace spouštět, takže je budete kopírovat rovnou do ty složky bez toho, že byste použili mafia Data Extractor. No, jezdí samý babky v červeným. E, fakt doufám, že se nikdy nevysekáme, protože si nemůžu teď otevřít jiný auto, víme. E, to, bude to bude něco. Bylo to tam zavřený, že jo? Ten, nezdálo se mi to. Je to běžná rutina, takže jsou mosty asi zavřený. Dobré, takže zase jdeme přes celou mapu do Clarkova motelu za městem, takže se uvidíme tam, dobrý lidi a dobré. Já si tu udělám zatím nějaký speedrun taktiky, klasicky, neberte na mě vůbec teď ohledy, jenom si tu udělám pár speedrun taktik, si natrénuju. jsem se lek. No, to byla ale kokocká tramvaj, já jsem teď si říkal, proč mi nejde, nejde podřadit na dvojku a najednou jsem to napálil bočně do tramvaje. Huh. No, to, to nebyla úplně speedrun taktika, no, už jsem zase trošku zreznul v tom speedrunu, ale tak hlavně ve speedrunu na Mafii v Any% nejezdíte v tom luxu s kabrioletu, že jo. Kromě teda, my se, myslím, že to je Salieriho, že jo, ten lodní kabriolet, tady ten taky je bílej na tom radaru, co se děje, a tam teče láva, ty vole. Ale jako jinak, jinak v, tomhle, v autě, a to je myslím ještě nějaký jiný, to není ani to to ten lasiter, ne, to je ten krátkej tohle je nějaký ten Speedster, ono mě zmátla ta barva, ale určitě Salieri tam nemá tohleto. Ne, my máme teď kratší auto, to je ten Speedster určitě, co máme nějak od Lukase, že jo. Mám takový dojmy, ale možná si pletu pojmy s dojmy, no. Hmm. Už tam brzo budem, já to takhle nechám. Dokonce policajti před náma, super. Ani nám ta tramvaj moc neubrala, což cením. No jo, no, tak pojďte za mnou, doufám, že mi teď spadne hra kvůli vám. Že mě sledujete tady. Jo, tak tam budeme... Teď máme teda štípnout všechny zabí. No ok, já tomu rozumím. Už byla zase přebůstěná muzika, já nerozumím těm modifikacím, co se to děje. Zase má, zase má, vidíte, jak má zase tu bouchačku, jaký má takhle vlepenou na... Můžu tu aspoň něco okomentovat, pánové, ty vole takový důchodci pracují pro morela, vidíte je. Hodí mi to tam tu hlášku opakovat. Dík. Já je tu jenom trošku postřílim. No, dobrý, dobrý no, dobrý Přemo blbičci blbečci tady zase. Jo jo, přemotivovaný. Bouchne tohle asi ne. Nevím, proč to v modifikacích od Petíka nebo od někoho jiného je, ale vždycky je tam ta přebůstovaná hudba. Zdechněte, je prasata. Ah, jednou mají pistoli vlepenou dole do dlaně. Co, co ty, pane prasátko? To vypadá, že to by měl obličej normálně prasečího mozku, vole. Co jsem to řekl? Mám 20 zdraví, super. Doufám, že tu máte ještě nějakého snajpera, nebo že na mě půjde někdo zadu. Já nevím, proč vždycky je ta přebůstovaná muzika, proč, proč to děláte do těch modifikací, to je jak když v televizi běží reklama, taky přeboostovaná. tak taky přebůstovaná, Tak. počkej, ještě to asi nejsou všichni, co? Všechny zabí? No, ale... To pozor, to pozor, mademoiselle parí. Heparin. Heparinový vrah. To pozor, tady ještě nebudou všichni. Jo, no, to už je mrtvej, dobrý. Tady musíte mít oči na stopkách, co je tamhle, to je jenom, jo. Všechny zabij. No, to ještě ale nebyli všichni, zdaleka. Nebo, co? E jako, furt tu muziku slyším, ale naštěstí už to není tak ohlušující, přebůstěný. OK, tak jsem všechny zabil a jako všechny zabí vy tři vykřičníky. To je taky hrozně namotivovaný, že jo. Všechny zabij, všechny zabij! To bude bez tak něco jako v, v té galerii, že jo? Všechny zabít. LOL, nemusíš. Stačí jenom sama. Nemusíš tam zabít ani jednoho člověka ve skutečnosti. No uh. a, uh. uh. dobře, no. Takže všechny musím opravdu zabít. Takže teď budu hledat někoho tam ve v Klárkově motelu, který mi pošle jako kůlku mezi oči, jo? Dobře, já to udělám. 20 bodů. Zdraví, pojďte do mě. Ty mi ještě řekni, že budu muset jít tady předem, že jo. Já si vemu takhle, od vás tom sny. No, jsem si měl ještě přebít, no. Hm. No, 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 jo, tak, dobře. Tak. <těk> <těk> Pojď. Co, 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 co tam chceš? No to doufám, že ne. A ah, takhle se na ně musí pěkně speedrun taktika. Dobrý, nebouchnu tady u benzínky na poslední chvíli. Ty vole, dobře rozkrosený moje fáro. No to jsou ale zmrdi, aspoň že jsem ho mohl použít jako štít. Tak. Odvez nákle, jak s chlastem do salirého skladiště. Nexa sa páčí, pán. Nexa páčí. Uvidíme, jestli teď po mně ještě někdo půjde. Kdyby po mně někdo, někdo teď, teď šel ještě ve městě, tak bych to cenil. No, tak mě, tak mě tam ale musíš pustit, víš, do toho Salirio skladiště. Já jsem ten nákladák sebral určitě ještě než jsem ho měl sebrat, že jo, to, to byl určitě to tenhle nákladák, jiný nákladák tu není. Já jsem ho neměl brát, ty vole, to mi neříkej, ne, počkej, to, to jako druhou stranu to asi nepůjde, že jo, hádám, Do druhou stranu to logicky nepůjde. Já jsem ten náklad jak určitě sebral ještě předtím, než jsem ho měl sebrat. <těž> Takže teď mě to nepustí určitě z těch hranic z toho mě, z tohohle, z, týhletý, z toho koutu mapy. Je, já to budu muset vystřílet znovu, off screen. Ho, oh, no to by spadl ze srdce. Dobrý, dobré, jedem, jedem odvez nákladák, ale to je milý, tady to máme jenom kousek odsud, tak to nechám, počkej tady nějaká nedodělaná mapa, ty vole, co se stane, já nevím ani jestli to chci udělat tohle, jo dobrý, dnes stejně do toho narazíme, dobrý, já už jsem myslel, že se propadneme do textur, Pů, jako moc se mi do toho ani nechtělo, já bych spíš vycouval odsud, ale dobrý, nemůžeme na trávu vět, je tam neviditelná stěna, já to, já to tedy beru šéfe, uh, dobrý, tak máme, můžeme takhle pokecat, jak jste se měli, dobří lidé, celou tu dobu... Já teď vydávám e, Mafie, jako zbývá mi ještě vydat poslední díl Batmana, ale tou dobou, co uvidíte tohleto, Batman Arkham City, pa, 15. díl, ale tou dobou, co uvidíte tohleto, tak už je dávno určitě vydaný jo, ten díl, takže zase v klídku, no, já vím, no, jde po mně pěšáček, já si tu pro jistotu, aby už ne, už ne, už nechci tady policajty chytit. Tak, jen takhle pijánko, pro jistotku, jedeme spořádaně, žádný pokuty od... Pojízdných policajtů a jedem. No a jak jsem. Jo, jo, tak ro, rovnou další pokuta, ano. E, m, m, duranga, vrdám to! Ale jak jsem říkal, mám teď rozjetých, nebo mám v plánu teď hodně modifikací na Mafii, který ještě nemám hotový, a vy jste se s nimi opravdu rozjeli, dobří lidé. Jak Petík, tak Oravin, a tak. Aha, jo, pok po, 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 pokračujem ty vole, po tom, co se stalo, že Salieriho někdo zradil, zradil ho jeho skladiště, který jediný věděl, co má Salieri v plánu. To ten se skrývá ve staré věznici pod ochranu modelových mužů. Tak zase do vězení. díky se k pro zbraň a ke k Ralf, ra, rap, r, r, Ralf, jo, je to napsaný dobře, Ralfovi pro auto, akorát s malým mr. Ale to, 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 je odpuštěno. Vy jste tu ty, jako týpous, jo, nebo co? Jste kamený, pane, kamená tvář, pan Salieri, dobře. No, uh, jo, ještě si, ještě jednou to můžeme udělat. A, to je klasická volební kampaň, tohleto. Klasičká volební kampaň, tak co mi řekneš? Jo, ty mi opravdu dáš to, ty se prostě zopakujeme, volební kampaň, tak to, ahoj, to, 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 tome. A ty mi, ty mi tady taky dáš, jako, uh, tu, uh, tu, ostřelovačku, jo. Počkej, my si můžeme vybrat? Holy fucking... Holy fupin šup ty vole, no dobře, tak si vezmem tohle, no dobře, dobře, Vincenzo, já, já tě zbožňuju v modifikacích, ty mi dáš normálně vybrat, ale, jej, jej, co tu trénuješ jako bruslení do kruhu, jej, to musí bolet, ty jako starou, starouši jako tebe, Vincenzo, jejda, dobře ty nohy, ano, tak mi ukáž, jak se na lopatu sedá, Ralfe. Myslím, že se mi to nebude... Do toho se ještě nedostanu. A ještě se do něj nedostanu. Děkuji, ti, Ralfe. tenhle ne. ne, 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 počkej, jak ještě neznáš, naučil se zkrást. Ježíš, to je blbec. Ježíš, to je blbec, ona je to verze 1.0, takže já tady nemůžu, já to budu muset určitě reinstalovat, že jo, kvůli tomuhle. No, když mě to teď pusí aspoň ven, tak si dá mafia, jako, na, jako doletím s ta mafia, jako nem nebudu ani potřebovat auto, jako to můžu klidně skipnout. Ah, to ne, prosím. Já budu muset provést reinstal tohohle toho, že jo. Kvůli babkám v červeným. Tohle zatím nezvládnu. E, před chvilkou. Já jsem nedával pozor a on ho to Ralf nenaučil, ty vole. Co, co, co po, potřebuješ? Ne, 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 nechci jako odstranit, protože já se ho chci naučit opravdu krás, dej mi ten klíč tady. Do toho se ještě nedostanu. Tak jo, dobří lidé, malý střížek a uvidíme se, až vyřeším tu lapálí. U, úplně jednoduše. No a fingers crossed, no. Doufejme. Děkuji ti, Ralfe. Oh! tak už jsem konečně přišel na to, jak to je. Konečně jsem přišel na to, kdy jezdí jako po ulicích babky v červeným, když instaluju modifikaci a kdy ne. Protože teď už mi opravdu nejezdí babky v červeném, a opravdu se můžu učit krást auta a možná už umím krást ty, který umí jako v tom progresu, jako mm, Tommy. Dobrý, takže je to vlastně tak, já vám to teď jenom vysvětlím a vlastně sobě tak trošku taky do videa to vysvětlím, abych příště věděl ale je to tak, že když je to mafie, já už já nevím, možná jsem to už někde vysvětloval, akorát jsem na to zapomněl, ale myslím, že už jsem na to narazil teď opakovaně. Takže když je to mafie je verze 1.0 a instalujete modifikaci, tak to, tak to musíte udělat bez toho, že byste předtím extrahovali Mafia Data Extraktorem ty složky z Mafie a potom teprve kopírovali a překopírovávali ty složky, ty modifikace. Ale pokud je to verze 1.2 mafie, tak klidně můžete extrahovat ty složky předem, co jsou jako v mafii, a pak teprve překopírovat na ně ty složky ty modifikace. Jo, už tomu, už to, už to začínají puslíky zapadat do skládačky, no a... Už jako realita se stává skutečností, ano. No a už tam skoro jsme, teď už to ani stříhat nebudu, dobrý lidi. A teď už tam pěkně dojedeme, dofrčíme si tam tímhletím v vrajtem, Bra bratřím vrajtem si tam dofrčíme a je to. Zase půjdu zadem, zase půjdu kanálama, a budu chodit, jo, jak ten největší showman. Hm? Ok. A zdá se mi to, nebo jsme nepotkali ani jedny policajty teď po cestě. Ok. Dobrý, takže počkej, jo, tady je naštěstí kanál za, jako aspoň zatažený, takže půjdu zadní bradou pěkně. A máme Tomsna, Kolta, všechno mi jede, no to je, to je ale parádní den, teď je ještě, aby se něco nestalo, aby mi třeba nevybouch počítač. Najdi a zabij zrádce. Jenom takhle do kanálu, jestli je tam něco zajímavého. Není. Zkusíme, zku, zkusme zabít zrádca. Hraje nám motivovaná muzika, ale aspoň není přebůstěná, jako to cením. Oha! Ty tak tohle mi hodně ale připomíná jinou modifikaci. Jo, ok, tak, tak ne, tak tohle bylo novinka, jakože se tady skrýval za, v tomhletom vězení, vole, tady v té kukani. To byla taková malá novinka, no. A ah, tak dobře, tak to uděláme takhle a rovnou si vezmeme tu jeho brokárnu, když už, tak už jsem si to měl udělat rovnou takhle od Vincenza, jsem si měl vzít tu brokárnu, ale a teď hlavně Bacha, protože teď je to úplně jinak rozmístěný všechno tady, takže je se může klidně stát, jak, na, jak častokrát. O, aha. To se trefil každým nábojem, nebo mi dal jako jedničku z, z kopačky, jedničku loket z okna. Jo, ještě, že to tu máme uložený, no tak ještě jednou, no, to ještě jednou a lépe. Já ten kolt rovnou vyhodím, vole, a vemu si tady od nich ty brokovnice od pánů, ty se moc nesnáš tam utéct. Já ho ani nevi, nevidím, nevidím jak je šedivej. Pěkně šedivej, no. Konečně si chcípnu, jako jenom 40 nábojů jsem na tebe potřeboval, ale dobře. 93 bodů zdraví, mám to rád. Tak, tak se ukaž, jak to umíš bez bouchačky. Teď tady ten... No jasně! Jasně, ka každým nábojem se tref. Každým, úplně každým. No, no. To je dobrý, Sharpshooter sharpshooter tohleto jako ten zrádce, vole, si tu najel dobrou gardu, jen, jen, co je pravda. Já bych si na tyhle ty první nevyplejtval tolik, tak já použiju tady toho kolta. Jo, jo, klidně, předtím si utíkal, bráško, ale teď. Eee, proč? Proč já, ty vole, proč zase já? Nevidím vůbec kam střílem, ale dobře. Dobrý, dobrý plot tady nastražený na mě. Dobrý kolta, nechci, dej mi broxnu. 72 bodů zdraví, to je náramný. Já ho zkusím jenom takhle vyprovokovat a půjdu zpátky. No takhle to udělám. No a nebo třeba taky ne. On tam nepůjde, že jo. Co je, ty vole? Hej, já nemůžu... Jasně, ale stejně mi v tom, v té salvě, kterou jsem mu dal, já mi stejně dal jedničku, vole. No to určitě, teď jsem právě někoho tady zabil. O. Co střela to zásah do mě? Tleskám, pánové, tleskám, chlapci a děvčata. Já ani nedu tam. Já, já, já poslouchám. Já, já, jenom já. To já nevím, odkud mluví. To je jak ty vole, tady takový Silent Hill. Já je jenom. Hm, hm, ty textury mi nedělají dobře tady, jako. Ty vole, jak zařval, mám tě, tak já myslel ty vole, že po mě fakt jde. Jo, dobrý, je to tu furt rozbit, jak nemůžu. No počkej. A, a, čau. Jo, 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 jasně, jo, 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 my musíme spustit skript, já, já, já chápu, no. Jo, už jsme to mohli udělat jako a to by bylo hezký, kdyby tam dal takovouhle jako klíčku, že byste to mohli udělat takhle jako fintíčkou, že jo, to by nikdo určitě, nikdo jiného by to nenapadlo. Teda, nechci se chvástat, ale co to je tohle? Jo, to je to jenom textura, pro pr průchozí. Já jsem se málem nechal napálit, Ty, teď. Jo, chci teď mluvit o tom, jak jsem relativně chytrý a vyjde z toho, jak jsem relativně blbý. Jo, přes ty dveře. Jo, no, tak. No, to. Já přes ty dveře to bylo. To oh. Ty vole. Tak to, ten si tam našpacíroval, jak je opravdu velký štramák tady. Že bych to zkusil teď? Já to zkusím teď oběhnout, co se stane. Možná už je aktivní tam ten kurfiřt. Teď slyšíš mě to vždycky zní, jak kdyby byli těsně přede mnou ty týpci. No, když už nic, tak si tu vemu tohle. No, on už tam není. Jo, jasně, on už se schoval. Jo, jasně. Jasně, on utek někam. Ty on myšel naproti, že jo. Hm, tak to jsme kam klobouk. Tak to doufám, že teď mě sejme tady. Já radši budu našlapovat opatrně. Tak se ukaž. Jak to je? ještě takový svůdně, ne? To řekl, tak se ukáž pěkný podíl, ty já myslím, že ty dveře vykopne, a on je otevřel do rypáku si. Jo, nevyšlo, doufám, že tam není ještě jeden vlevo. Tam nevidím vůbec, to je nejhorší věc tohleto, to je nejhorší úhel tohleto, to je... je někdo tamhle na, na druhé straně, abych radši byl tam z té strany. Ejo, jo, vole, furt. Jde sem. To je zase nějaký nesmrtelný týpek, tohle. Oh. Jo, dobrý, dal, dal jsem ho jedničkou, protože si přišel, proto to byl zase jinak nějaký nesmrtelný týpek, určitě. Dobrý, uteču, já rád uteču, tady už nebudou posily, doufám žádný. Pěkně si přišel pro tu jedničku z otočky. Tak, jenom tady takhle, ale opatrně, důvěřuj, ale prověřuj. Dobrý, nikdo tu není, nikde, jo. Oh. Teď by byl poděl, kdyby mě to nepustilo těma zadníma vratama. A co je tady? Ne, Tady je to jenom zamčený, ale můžeme tam tudy někam, jakoby. To je taky ale bez tak hned za vězením, ne? Kdyby je tady ta textura. Jo, to je taky hned konec vězení. To by bylo ale zajímavý, kdyby jsme museli tamtou branou, co je zamčená. Teď, kdyby nás to donutilo prostě oběhnout celý to vězení a jít jako ve volební kampani, ne? No, nás to bez tak donutí. Ne? Ne? Oh, Vrať se, já se, jo, ne, není kam schovat, já vyhodím pumpu. Krásně se nám tu samo zaparkovalo auto, což velmi oceňuji, Bobe. No a jedeme zpátky do Salieriho baru. Zatím opravdu po, podařená modifikace tohle to cením, opravdu, opravdu. Pěkný, dobrý, dobrý poděl ze speedrunu tohleto, jo, jo, jo. Krása, krásně mi to tam vzalo ten obrubník, jako vždycky. Miluju mafii City of Lost Heaven, dobří lidé, jestli jste si nevšimli. Tuhu, teď jsem trošku roztancoval toho bojnýho oře, který ho řídím. OK, jen, jen zase klídek. <laughs> to, to, by mě zajímalo, jako jestli v nějaké z těchto modifikací náhodou nejde jít k Lukasovi. A to by byl taky dobrý kdyby easter egg, kdyby, někdo udělal modifikaci, že by tam jako, že byste udělali misi normálně, ale pak by, možná by to třeba nemusel ani psát, ale zase by to potom připravil lidi, že jo, protože spousta by se tam nešla podívat, včetně mě tady, já nejedu k Lukasovi teď. Ale bylo by to takový zajímavý, jako kdyby jako byla normální mise a pak najednou Lukas, že jo, taková přidaná hodnota, což je. Otevřít dveře nebo za prvé otevřít dveře, za druhé za, nulte exit. Zkusíme otevřít dveře, zkusíme dvojku, no. Vytvořil Lukmik 1, já mu tímto děkuju. Je to psí hlava, ne? Lukmik 1. Special thanks to P5.01. Konec. Ano, to jsme si všimli, když jedou závěreční titulky. Dámy a páni, modifikace na verzi hry 1.0 je za námi úspěšně víte, co máte dělat. Pokud se vám líbilo, dávejte lajky, nějaký pěkný komenty, pište. Pokud se vám líbilo jakože fakt hodně, můžete dát srdíčko s dolárkem a dát libovolnou částku, případně mi poslat přímo na PayPal, který je v, v popisu mýho videa, nebo v popisu mýho kanálu jsem chtěl říct. Sdílejte mě s kámošema a já jdu ještě dneska na jedno videjko z Mafie, jsem teď rozjetej nezastavitelně dobrý ludia. Mějte se hezky a čuz! Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.